Zdravím všechny své diváky a cizáky taky. Dneska jsem vám přišel oznámit, že jsme překročili 50 000 odběratelů na YouTube a na Facebooku a Twitchi dokonce 60 000 prokliknutí jednoho tlačítka, který tak nějak znamená, že se vám líbím. Je to úžasný, je to superové, moc vám děkuju. Ale nebudu to nějak obkecávat, nebudu se tady vylejvat srdíčko, jak na tom budu víc dělat, tak vás miluju. To vy už samozřejmě víte, dělal jsem takový podobný videa už ke 10 a 20 tisícům. Dneska místo toho vám ukážu nebo představím historii za věcmi, které tady za mnou už jsou jako nějakou dobu. Na hodně videí jste viděli, ale pořád nevíte, nebo aspoň většina z vás neví, co to je to zač, co to je za kusy plechu, co ten herdin tam má za sebou. Bude to vědět asi už víc než většina, ale já jsem hrál poloprofesionálně League of Legends. Byl jsem dokonce dvojitý mistr České republiky a tyhle poháry jsou výhry, které jsem získal za to období. Máme tady už seřazené od nejstaršího po nejnovější a my si projdeme příběhy kolem každého z nich. Začneme teda tady tímhle. To je takovej pohárek, ještě plastový, z roku 2012. Já hraju LoLko už 5 let, takže není divu, že je to tak starý. A je to z období druhé ESUBY. S prvním týmem jsem se dostal na mistrovství Evropy, ale nic jsme tam nevyhráli a tady v Česku moc turnajů nebylo, protože LoLko ještě nebylo tak profláklý, ale tohle byl náš debutní turnaj. Nikdo nečekal, že to vyhrajeme, protože v té době dominoval Extatus, kde byl Mozilla, Freeze, Kazmič, tady tihle frajeři, měli už svoje fanpage a tak, já jsem teprve začínal, měl jsem na streamu maximálně tak 50-100 lidí. No a my jsme tam přišli, že to teda zkusíme, no a vyhráli jsme to, porazili jsme Extatus ve finále 2-0. Vzpomínám si, že Mozilla byl strašně, byl strašně smutný. On to vůbec nečekal, on počítal s tím, že vyhrajou, stejně jako většina lidí. A viděl jsem na něm ten nejvíc sad face, co jsem kdy viděl na komkoliv, protože Mozilla byl asi fakt smutný každým procentem svého těla. A je celkem mě, to říkám zkusněvem, ale ten zážitek z toho byl takovej umocněný, že jsem vyhrál. Přece jenom byl to můj soupeř, že jo, takže to bylo takový lichotivý, že jsem to vlastně způsobil já, ale bylo mi ho taky zároveň strašně líto. On vyhrál za druhé místo Gotika jedničku, já nevím, co jsem vyhrál, ale jeho cenu si pamatuju, protože jsem zrovna měl nárosky a on mě Gotika jedničku dal. Je to moje srdcovka, takže ještě jednou děkuji Mozi za tvůj dárek. A jelikož to byl Landcraft, tak jsme si samozřejmě požrali. No a pak si nepamatuju, co bylo dál. Pamatuju si ale, co bylo o 2 měsíce později. A to byl asi ten největší zlom v mojí kariéře. Turnaj, z kterého jsem měl asi největší radost. Ne z materiálních cen, ale prostě z toho, co z něj plynulo. Tohle je pohár za mistrovství České republiky v League of Legends. Už aj plechové. Je to asi nejhezčí, můj nejoblíbenější pohár. A ten titul mistra České republiky byl ten důvod, proč jsem z toho byl tak nadšený, že jste v něčem nejlepší, že jste nejlepší v celé České republice, ať je to cokoliv, je něco, co můžete vyprávět svým vnoučatům třeba za 60 let, že jste byli prostě best. A to já pro sebe získal. No a ostatní to samozřejmě vycítili taky, protože jakmile jsme vyhráli tuhle krasotinku a k tomu Intel i7 procesor, který mám počítači ještě doteď, tak z těch 100 viewerů, na kterým jsem začal mít těch 600, bylo to úplně mega úžasný a budu na to vzpomínat ještě hodně dlouho. To, že to vyhrajem, taky nikdo nečekal, protože opět tam byl Extatus a na rozdíl od Landcraftu byl opět v plný síle, ale opět jsme překonali všechna očekávání a hodně klukům děkuju za to, že tak dobře zahráli a jsem opravdu rád, že jsem mohl kapitánovat těm týmům, protože mimo jiné ta jízda byla o to, že jsem si ty poháry mohl ukradnout domů. Tak, no a teďka se přesuneme k tomu největšímu úspěchu jak mého týmu,
tak asi celkově český League of Legends scény. Snažím se to sledovat dost dlouho a ještě jsem neviděl turnaj, který by vyhrál nějaký český tým, z kterého by bylo víc peněz než tady z tohohle. Copenhagen Games 2013 na jaře v Dánsku v Kodani jsme vyhráli tady tohle a tady tenhle obrovský kus papíru. Vidíte 4000 euro, to jsem ještě u nikoho neviděl, že by vyhrál tolik, to je 20 000 korun na jednoho hráče. Tomu jsem ještě dostal Rocket myšku a Rocket klávesnici. A jako... No, dobrý. Pamatuju si, že to byly celkem nervy, protože tým, proti kterým jsme hráli ve finále, tak nás porazil ve skupinách. Takže jsme byli celkem demoralizovaní, ale ve finále jsme jim nedali ani jednu hru. A všichni z toho měli radost. Snapy to komentoval ještě na streamu, bylo to opravdu epic. No a všichni si v té době mysleli, že dalším krokem je LCSko. Někteří to čekali, že to přijde asi hnedka, protože 14 dní po tom turnaji tým, který jsem asi měl ten nejsilnější za celou dobu, tak se rozpadlo. Chtěli prostě jít někam jinam a je to škoda, nevím, jak bychom to daleko dotáhli, kdyby se nerozpadlo, ale co už no, kde jsme teď, tam jsme. Pak teda jsem složil novej tým a tomu trvalo tak asi třetinu roku, než jsme se tak nějak jako zase seskupili a začali vyhrávat něco pořádně. Na druhé straně byl Bench Gaming, který byl složený z těch lidí, co od nás odešli. A na Advíku v Praze, na Modré škole, byl turnaj od SL A-Series. Bylo do toho nainvestováno fakt hodně, myslím, že za tu dobu, nebo na tu dobu, to byl asi nejprestižnější turnaj, co byl do té doby. My jsme je tam chtěli porazit, my jsme jim to chtěli vrátit, že u nás odešli. Sice už tam, myslím, zbyl jenom jeden hráč z té naší původní sestavy, ale byla to pořád taková symbolika, že prostě oni nám to zkazili. No a porazili jsme 3-1 a to byla asi po mečer pro mě nejvíc úžasná záležitost. Takže já jsem nečekal, že vyhrajem, i když jsem strašně chtěl vyhrát, nikdo to nečekal a takovej hype kolem toho byl, že SUVA je zpátky, že jsem z toho měl ohromnou radost. Potom následoval Landcraft další, dělali jsme tam obhájit titul, obhájili jsme ho evidentně, tohle je za první místo a už jsme tam neměli konkurenci, protože ten Match Gaming se rozpadl a byly tam akorát nějaký složeniny, přesto jsme to celkem podcenili a to finále to bylo nejvíc utrpující pro mě. Bylo to těsný, bylo to 3-2 pro nás a ještě tam přišli hráči od Doty, kteří už svůj turnaj měli hotovej a líbil se z protějšího týmu jim přezdívka Obdobovač, tak ho prostě tam skandovali, to si představte, takhle celou hru to bylo trošičku nervy drásající, ale vyhráli jsme to, i když jsme nebyli morální vítězové, takhle jsme to vyhráli. Pak už jsme si dali bacha. Ne, kecám, nedali jsme si bacha, protože na mistrovství České republiky, což bylo tak nějak o měsíc později, sice nebyla jako nějaká velká konkurence, nějaký zajetý tým nebo hvězdy, ale podcenili to jak hovado. Vyhráli jsme to samozřejmě. Nedostal jsem pohár, ale dostal jsem takovou medaili. Jo, já nevím, jestli to tam přečtete. Jo, první místo. Mečur, dvojnásobný mistr České republiky. Tomu, jak to podcenili, no. Oni se nám někteří hráči tak trochu ožrali, ten předtím. Prostě hraješ o titul mistra České republiky. A pro ně to byl poprvý, samozřejmě. Kdyby já třeba, jako po druhý, ať už jsem jednou byl, ale poprvý v životě mi, jo, vlastně, on jeden byl Slovák, že jo. Luigi byl Slovák, takže pro něj to nebylo takový tak hustý být mistr České republiky, když není Čech, že jo. Ale i tak, prostě je to prestižní titul. A on se tak ožral, že byl ožral ještě druhý den při tom turnaji. No a pak byl ještě Backstrix, který se taky ožral, ale nebyl ožralej druhý den mu bylo strašně blbě. On normálně mezi hrama ve finále mistrovství České republiky šel na záchod.
No, tak to byla taková vtipná historka, ale i tak jsme to vyhráli, takže neřeším. Teda řeším, no, promiň Baxi s Luigi, že tady říkám vaše intimní záležitosti, ale to máte za to, to máte za to. Nebyl jsem si ten nějaký rázný kapitán, že bych sesekával lidi hnedka za něco, ale popřím se až potom a o to víc to boj. Což mě dostává poháru, který jsem dostal v roku 2014, jen tak z prdele. To je kapitán roku 2013, já už v té době nebyl v SUB, já už jsem se svou kariérou skončil, byl jsem jen tak ze strany ve Zlíně na Zlín Championship a tohle jsem dostal od Silistra, protože si myslel, že jsem byl kapitán roku 2013. Ještě jednou děkuji Silistre, já si nemyslím, že bych byl nějaký dobrý kapitán, protože nebyl jsem někdo, kdo by si vydobýval autoritu, kdo by byl nějaký hajzl, já jsem se spíš snažil jako všechno s klukama projednávat, necítil jsem se nějak jako víc nad nima a viděl jsem hlavně, že jsou nenahraditelní a že jim nemůžu hrozit nějak, že bych je vyhodil, protože se nebudou chovat správně. No a třeba to bylo to, proč jsem měl tak úspěšné týmy vždycky, no. Nevím jak onlineově, ale co se týče offlineu, tak myslím, že se svýma týmama můžu být nadmíru spokojený. No a proč jsem skončil? Já už se na to cítil moc starý. Snažil jsem se dostat do profesionální kariéry, do LCSK, kde lidi berou 100 000 měsíčně. Snažil jsem se o to strašně dlouho, furt to nevycházelo. A tak nějak jsem cítil, že už to nezvládám. A jo no. Prostě jsem skončil a vůbec toho nelituju, protože to, co přišlo potom, by 50 000 odběratelů, teď jsme tady a je to jenom díky tomu. Kdybych prostě dál nebyl počítače, tak se to asi nestane. Možná bych vyhrál ještě něco, možná bych byl populárnější, kdybych se dostal do LCSK, ale nemyslím si, že by se to stalo. A vy jste si zasloužili mnohem víc pozornosti. Tak doufám, že ji dostáváte. Budu se snažit, abyste oprávněně za tu vaši podporu měli dostatek obsahu. Vím, že jsem občas děsně lenošnej. Budu nějak, no, nemůžu vám nic slibovat, protože já jsem slibotechra. Ale snad na sebe budu dál dělat, protože měl bych, zasloužíte si to. Tak jo, uvidíme se u dalšího počinu, snad se vám tady tahle odměna za těch 50 000 odběratelů líbila a tam budete sledovat nadále. Děkuji ještě jednou moc, mějte se hezky, ahoj.